Takže dáme a pánové, já si tam zpátky, tentokrát se vrhneme na League of Sports, na druhý křídlo. Máme spoustu práce, protože nás čeká celý Uldaman Dungeon, potom nás čeká ještě Class Challenge. A možná, že dneska zvládneme i ten Heroic, jsme to dostali zvědavý. Takže, nechte ztrácet čas, a jak říkal Reno Jackson, it's time to get rich. I'm Bran Bronzebeard, the League's founder. I've got a lead on the headpiece of the staff. It's somewhere here in Uldaman. Tak se tím pásatím v pohodě. Uldaman's infested with trogs. We'll have to fight through them to reach the headpiece. Jo, tak jestli to jsou trogové, tak za tohle bychom měli dostat tu kartu na šamana. A ta je jako úplně strašně moc dobrá. Tak, enemy minions cost o dva více. Swap at the start of your turn. Jakože moje potvory stojí o dva víc. To je dost zajímavý. Takže bychom si vzali prostě jednu šefrý z mága. Ne, to mi nebude úplně fungovat Alexstrasza, to je to moc dobrý nápad. Tak vezmeme třeba tu shadu. Vždyť zase to je... Ty, to je takový divný, ale... Tak vezmeme třeba druida. Teď je to úplně jedno. Teď jsem teda fakt dnesky úplně jako jistý, co bych chtěl brát na tohleto. Malfurion versus Skarvash! Uldaman for drugs only! Protože trogové to je tak otravná rasa, tyjo. Tu rasu jsem neměl rád, tyjo, dokonce ani když, ještě když jsem hrál bovko. Tak schválně. Tak, a on to nějak swapuje. Skarvash was a wee trog last I was here. Now he's bigger, stupider and uglier. Trog no stupid! Trog make you stupid! Jo, takhle on to swapuje se spellama. Tak to je v pohodě. Já jsem si říkal, ty, co tohle to bude. Já jsem si říkal, že to bych asi jako úplně nezvládl. Takže on teďka to bude, on to bude vlastně každý kolo swapovat nějakým způsobem. Takže jakoby já reálně hraju potvory za 3, za 5. What the fuck? A secret? Cože? Jo, dart trepa, ježišmarja. Já jsem, toto jsem jako úplně nečekal, tak teď tak jdem pro ostatní, tohle to je nová sekreta, která vychází teďko právě, nebo by měla být jako brzo. Když soupeř použije hru abilitu, tak dostane za 5 prostě. Ty, takže já hraju... These mithril runes contain guardian code. They must stay back to the titans. Focus, Bran. Ty, takže já hraju prostě proti... Face Trog balíku. To jsem si vždycky přál takhle balík potkat. Tak, teďka můžu hrát... Teďka já zase můžu hrát potvory nějakou dobu. Já se asi chci nechat tu manu prostě. No, tady se mi nelíbí jako fakt ani jedna z těch playů. Ale tohle to bude můj drop 6, takže asi aspoň zahrajeme to shadu. A dáme to nějak prostě takhle, protože já ho pak teda jsem tím keeperem. No jasně, to je v pohodě. Akorát to jsem se udělal, že až ještě smít nebudu právě kvůli tomu, můžeme teďko spadne ten dar na sus, takže... Aha, dobrá. I must safeguard the moon. For a moon. Trespasser!
Jo, takže on tam má tu dart trapu zase. Jasně, prošel. Počkáte, jak jasně prošel, co to je za karta, ty vole? Za 5 mana 4-6. Za 5 mana 4, ty vole, to je vůbec špatný. To je celá dobrá karta, jak jo. To bych se skoro jebal. Tak schválně. No, jako vypadá to zatím, že tyhle ty základní buildy jsou asi úplně jako v pohodě. Já vlastně to nezahraju. Jako tady bude asi hodně zajímavý fakticky ten heroik, no. Kde jsem zvědavý, co se pro nás Blizzardi jako připravili. Já mám tady 7 plus 6, to je 13, 14, tohle to ještě jak... Ne, je to letal. Je to letal. 7 plus 6, tak je 13 plus... Jo, je to letal. Well played. Je to letal. Let none survive. Jo. Super. Tak to je první. Takže to je zatím jako nebylo nic extra, ale tohle to je zásadní. Ten trok tak je fakt strašně důležitý. Já se tak těším na toho novýho šamana a tohle ta karta je jedna z těch, který budete potřebovat asi vždycky. A Conjurer dokonce taky. Takže jo, to je tahle ta karta. No, to jsme ještě zadaví, jestli se bude nějakým způsobem jakoby prostě dál používat. Tak, co to máme dál? This mine shaft leads straight to the center of Uldaman. Ještě další útěkovka. A. Další útěkovka. Watch out, we're being chased. Počkat. Počkat, ty vole, moment. A já nemám balík teda, jo? Takže změna, jako dost zásadní změna. Já hraju za Brana. Já jsem Bran. Takže, on má svoji vlastní abilitu. Máme pořád 30 životů a hrajeme prostě proti dolů, protože proč nehrát proti baráku, když to bezradě může udělat. Takže házíme kamení, to je za 3 do random enemy a hrajeme proti ně prostě proti kamení a trogům, který se snaží zabít. OK. Tak decoy 3-6 taunt, decoy 3-6 taunt. Jo, barrel forward to asi můžu chtít hrát jako kdykoliv později. A za jednu do 3-6 tak to je fakticky brutálně dobrý. No takže asi chceme tradeovat podle mě teď. Fly Jenny! Fly Jenny! Jo. Za 3 do všeho, jo. Fajn. No takže já to tě budem vytradovat úplně celý. Takže BUM! Fajn. Šišmaré. Lumbering Golem, dvě šersosky, krásný. Tak, teďko asi chci hrát ten BUM jako... Asi budu chtít hrát jako pozdějc. Jo. A jsem bohý jako později. A takhle to zahrajeme. A koukám, že mám pořád dvě many. Což je docela jako náročný. Konzaldbren. Jasně. To asi budeme jako muset, no. Ale to je strašně krutel damage, jako. No, takže to je zase to samý. Jasně, 10 životů. 3 karty a 3 karty. No a když já jako skipnu jakoby celý to kolo.
Když tam třeba teďka jako boom, tak dostanu za 18. Ty vole. Tak tohle to fakt neskutečně chci vidět na heroik, jako. To bude hrozný masakr. No a konzultovat teďko já už nemůžu, protože bych umřel. Takže já dám prostě boom. A za 3. A žiju ještě jedno kolo. Wow. Takže já jsem fakt prohrál. Takže to je 12, 20, ne, to je 12, 16, 18 damage teďko. 12, 16, 18... To se na ně možný, ne, tohleto. What the heck? Když mu zabiju tu šestrojku, tak žiju. No tak já to udělám, takže já se teďka prostě jo, ale já jestli takový líznu boom, tak já stejně to nedokážu otočit. Takže za body fair. No, tak dvakrát boom bych potřeboval. Tak to je jeden. No, takže jako dá se to pořád. Je tam teďko jeden. Je tam teďko jeden a trefím tohohle golema a žiju. Tak, teď to trefím. Výborně. To kalkulujte, to bylo naprosto jasný. Ještě multi, no jo, to je pravda. No a tohle to už asi stejně nezvládám. Když si teďko líznu repair, já potřebuji teďko repair a žiju. Repair a žiju. Ježiš, to je škoda. To je fakt jako kousek. Když dám decoy, tak on mě tady rozvlátí a dorazí mě. Když dám teďko boom, tak zabiju akorát teda boom. Když dám teďko rok kamení, tak zabiju tohle. A přesně mi to potom forward nevychází, no. A když dám dynamit, tak mi to také nevychází, jo, mano. Wow. Tak my jsme teda dlouho nesla, že bych prohlad na normál, ty jo. Myslím, že tohle to vypadá jako fakt docela challenge, ty jo. To se mi líbí. Tahle ta challenge se mi fakt strašně líbí. Wait. Dobře, takže poučení je to, že vlastně čekáte s boomama, dokud to bude. A já jako tak koukám, že mám nějaký nový karty, jako třeba dynamit máme a parota. Takže můžeme třeba zkusit zahrát jako já nevím parota a prostě tohle. To asi můžem. A nebo možná ještě lepší bude tohle. Jo. No. Tak a teďko, já bych třeba chtěl, aby mi tohoto ještě přežilo aspoň jedno kolo. Takže já bych chtěl, aby teďko ten boom trefil třeba ty roky třeba trefili tohle. A nebo tohle. A taky to potradujeme. Super. No, já tady tě potom teďko můžu zahrát ten boom. Skoro takhle v pohodě ještě. Tak, vytradujeme a dáme děkuje. Ne, vlastně nemusíme dávat děkuje, to je hloupost.
na lepší. Super. Tak teď už to na to vypadá jakoby daleko líp, takže já můžu si dokonce dát i konzultačku. Dolížeme nějaký drobný karty a určitě teda položíme tady Parota. Asi Parota. No. Jasné. Tak, tady je taky důležitý ten damage, protože tady těch 10 damage se fakt jako strašně hodí. No a teď je jedna zase otázka, jestli potřebuju to já nějak jako řešit, nebo dám prostě zase Parota, dám Rasparota. Tak tady je mechanický ptačí beatdown tohleto. Mám ještě 4 kola pořád. No, takže já to tady popingám. No, a on má teďko na stole 14 damage, což mě asi jako nemusí zajímat, že jo? No, a je to, asi by to taky mělo být GG. Tady má 6 damage, takže to vytradujeme. Wow. Nice. Tak tohle to je úplně úžasná challenge, to se fakt strašně líbí. Lost them. The headpiece is in the next room. Tak Tom Spider, výborná karta do arény, o tom jsme se už bavili. To jsme se kam zvedl a Raptor. Že by se zase vrátila zpátky rok na scénu. Na to se fakt strašně moc těším. Super. The stone giant Arcadus has got the headpiece, but he won't give it up without a fight. Arcadus. To je co něco říká. Není to náhodou hlavní boss, není to náhodou finální boss toho Voldemanu? Já a Vovkový lore, tak to je fakt jako konec, jo, ale to bych mohl znát. Stone Scouting, samo 0-2 statuji pro oba dva hráče. No. Co to může znamenat, ty jo? Úplně cokoliv, že jo? Tak se vezmeme třeba si vezmeme, já nevím, Force tady. Control si vezmeme, proč ne? Pro versus Arcadus! Who dares the wrath? Jo, jasně. Teď já jsem vlastně Ultaman taky hrál, tyjo, ten dungeon, to si vzpomínám. Bože, to byly časy. Tak Arcade asi, one more time, pojď mi ukázat. Nějaký zajímavosti, co pro ně máš. Takže to začne si sculptingem. The ancient titans, or the stories he could tell us. If you weren't too busy burying you in stone. Jo, prostě 0-2. Prostě 0-2, jako, a to je všechno. OK. Ano. Aha. A vidíme drobnou chybu ve svém plánu. Naštěstí máme toho Arguse. Aha. Fuck. To zase tady jdeme stejně. No a teďko to ještě hexnu asi. A pak dáme tohle, to dáme hnedka.
Dáme to asi hned. My shield. Co vlastně trénovat potom? Ty bláho. To začíná být celkem bolestivý. Naštěstí za to máme jako spoustu řešení, že jo? A že je Storma. The elements will destroy you. You are dust. Get in there and fight, maggot! Super. Zatím jak nebude nic mega, co bychom tady potřeba řešit. Akorát teda asi začínám jako vychytat patternu, takže to budeme prostě to budeme radši zabít. A teď už akorát domlátíme na to, že prostě máme zabíjení, no. No, třeba to tohle, že jo. Takže Hex. Sice to bude trvat ještě 26 kol, ale to nějak zvládnem. Ne 26, 21 kol ještě. Počkat, cože? On mě zničil všechny statues a dal za 5 do toho Arguse. Aha. A tohle je Paladin Secreta, jo. Co tam pro mě má, tyjo? No, celkem je samo, co mi tak dá nefarian, tyjo. Jo, ten tom. Your magic is mine! Je, ten swipe mi to dává pořád. Jasně, a na to jsem samozřejmě zapomněl. Ale na to jsem úplně zapomněl, takže to pořád dává to samý. Pořád mi to swipe to dává. Tak to nemá chybu všem. Ne, by to člověk jako odhadnul prostě. Dead or alive. My hand is too full. Tak můžeme hrát destrukci, nebo budeme hrát jako tyhle swipe, no. Jako vyberte si. A nicméně asi to bude lepší takhle. Tohle je v pohodě. Jako úžasný design prostě, fakt se mi to líbí. Ball of Spiders! Spellstreak mu dal Ball of Spiders, zrovna proti pro takovýhleho bose. Ty vole. To musíme zabít, ale teďko. Arkadasy, proč hraješ Komunion? A zahazuješ... No to je jedno. Myslím, že tam byla o trochu lepší play. Takže Fierce Monkey máme konečně taky. Super karta do Bolster Variora, tak uvidíme, jak to bude vypadat. A Seeker. To je taková ta Widmore karta, ale proč ne?
Jaká to je ta nejzásadnější karta z této části. Tak pojď, brané. A ještě evil, jasně. Proti patronům. Tak jo. Nebudeme ztrácet čas, ten pokračovat dál. My plan is nearly complete. Teď dneska rozumím, jak to normálně vypadá dál. Tak jo, takže to máme za sebou druhý křídlo. My tam teda pokračovat s těma class challengema. Jdeme na to. Tak, droid. Droid skýtá ty raptory, které jsou taky jako hodně zajímavý. A plugin skýtá ty keepery. Ty keepery budou úplně brutální, na to se fakt dneska taky těším. A začneme tím droidem. A jdem na to. Malfurion versus Scarvash! Ultimate for frogs only! I must protect the wild. Jasné, spell damage droid. Takže munkyně a luty, tak to se mi líbí. No, na tom takhle se taky se těším. My greetings. Jak se teďka asi můžeme klidně hrát radši tohle. No, takže to klidně můžeme jako vytradovat. Tak dokonce máme právě jednu zajímavost, že to ten Virm je dobrý, Virm, tyjo, ten trok je dobrý proti těm agresivním droidům. Protože oni mají úplně moc jak jako vyhrát. Úplně zase stejně jako toho mana Virma, no. Maximálně tak jako vrátem, nebo vrátem, vratem. Tak, zkusme toho Spider třeba. Jasně, takže class karty a potom neutrálky, no. Tak je to jako nešťastný, protože ten Maur je tady jako beast, takový docela smutný. A ten Spider tak je prostě Spider, no já mám toho raptora. Aha. Tak to je tak, co mám si určitě zabít. Takže jak na otázku se chcem hrát roar, ale asi proč ne. For the wild. Frogzor. Tak a teďka můžeme konečně začít pořádně kastit ty potvory. Takže dáme tam Mkina. A dáme tam třeba to skraba. A co na tom Discover? Marka Raptor a Ogre Brood. No tak Raptora, prostě jdeme Raptoři, tak proč? Tak, to je to, vidíme, že ten strafe to bylo nějaké efektivní, ale pořád to nějakým způsobem posiluje ty superové karty, ten Munkin. To je fakt taková hodně důsečná zbraň ta karta, ale opravdu hodně. Taky nová shade, no taky jdeme asi zabít, jo. If you control a beast, gain taunt, lol. Tak to je zábavný. Nice. Tak se akorát podívejme, co to je z toho spadlo. Jasně. A teďka můžeme hrát třeba jako mulč. Asi můžeme klidně. Another night on the prowl.
to byla ta kurza. A je to naše. Tak jo, takže klasický, class challenge, to není jako by nic jako výrazně složitý. Ty balíky jsem prakticky díval, kdy to bylo a zabili prostě soupeře. A možná, že to je tohle to spell damage druhý by nemusel být vůbec špatný. Tak jo, a jdeme ještě na toho Paladina. Keeper of Uldamante. Od zítřka čekám tuhletu kartu úplně všude. Jak na turnajích, tak na ledru. Tak uvidíme. Uther versus Arcadus! Who dares the wrath of the makers? Jasně. I will fight with honor. Takže oni dali do class challenge normálně jako secret paladina, jo? Tak asi jako skoro i vypadá. No jako jo, Avenge, Spirita. Cipla se skoro bojím. Well met. You are dust. Jo takhle. Jo takhle! Tak teda to kompetku zároveň asi stejně až později. Mám ještě prostor. Má tam tu orange? Nemám. Vždycky mě zajímá, jak tohle to funguje s... Funguje to. No tak to mám jakoby hrozně dobrý, že? Ještě mám tu Avenge. Ještě do toho mám tady ten Blessing. Zasal masakr kartu. Líbil tam vlastně má ten trial, který hral předtím, že jo. Takže on teďko může, když ho teďko zabije, tak já si aspoň buffnu nějakou potvoru. Tak jo, tak si to buffne. Tak ho to zabij. Takže to buffne stejně. Tak, a toto sundáme už úplně. Pohoda. A teď už teda můžeme rakošit ten trial, takže jako why not. A nebo vlastně ani hrát nemusíme, já to prostě zahraju takhle. Tak to vypadá GG. Tak jo. Takže Keeper of Uldamante náš. A ta tím pádem to máme za sebou, dámy a pánové. Takže tače, druhé křídlo. League of Explorers na základní obtížnost. Jak to se teda samozřejmě ještě mě pořád zbývá ten hry. Nicméně heroik bude určitě dát trošku delší dobu, takže ten si necháme na později. A uvidíme se u dalšího dílu. Takže dámy a pánové, já jsem se teda hrozně užil a já se těším na další. Uvidíme se příště. Díky moc.